vítejte u druhého challenge. A já vám ukážu, co se dneska pokusím vypít. Vezmu si tady z kyselých okurek vodu. Pak tady mám Crazy Wolf limetka a nějaký chili. A nakonec skleničku a ložičku, do čeho to napláchám. Tak já asi začnu tím chili. Fuj. To je hnus. Dělej. Les. To je hnus. Hnuse les, dělej. Tak ono to snad nepoleze. Kurně, ono se to zavřelo, aha. Super. A budeme se vzít tu lžičku. Jak to vyčistit? Fuj. Tak teď tam mám toho Crazyka. Fuj, to je hnus. Kristus pán. Tak potom budu hodně na velkou chodit. Se tady teďka můj brácha. Fuj, to budu muset volíznout zase. Pálí. Musím napít. To je hnusný, fuj. Dělej. Já budu plejt. Jo. Ty logy. Tak to je hodně drsný. Není toho moc, ale jako já bych toho moc nevypil. S tou naložím. To je hnusný. Ty vagohej. Už do toho nechce. Kurník, šopa, šopský salát, jak říká Flagan. Mein Gott. Já to nedám. Mein Gott. To ne. To nechce. Ty. Asi tady ještě vezmu to pít. Brácha, mě se do toho nechce. Teď pojď se ukázat na kameru, pojď. Tady, tohle je můj brácha. Řekni něco normálního. Čau lidi, to jsem já. Řekni, jak se jmenuješ. Blácha. No, jak se jmenuješ, a řekni. Jak se jmenuji, já jsem Petr Mlejnek. No a padej. Dobrý. Čus. Lidi. Hej, jestli tohle dám, tak chci, abyste mi dělali tak 100 zhlédnutí a prosím a dejte mi prosím odběr, jo. Protože já jsem dal 3 videa, mám u jednoho asi 25 zhlédnutí a ještě nikdo mi nedal odběr. Ještě mě celkem štve. A kdybyste mi dali odběr, byl bych fakt rád. Jo. Tak jdu na to. Ty vogy. To je hnus. Ty vago. Mně se nechce. Dohaj. Máš bod? To neuvěřitelně smrdí. Chceš to taky namíchat? Co?
Tak vidíš, tak se nesmí. Ty boby. Hej, lidi, tohle, jestli dám, tak jdu hned na záchod, protože potom se určitě pobleju. Si jdu vzít to pití a půjdu na to. 3, 2, 1, jdu na to. Jsem se mám poblil. Ještě nemám trochu. Zkuste to, jo, jenom nebudeš nejhnus. Peťo, zkusí to taky. Ne. No vidíš. Ti to nemíchám, dobrý, už jsem nic nemám. Tak tohle je asi všechno. Fakt dejte mi prosím odběr, dejte like, dejte koment. Vy jste mi nedali v minulém challenge žádný koment, takže nevím, jako co bych měl dělat. Takže vždycky si něco musím vymyslet sám. A jako, je to vždycky hrozné. Prosím, pište mi. Dejte like, koment, dílejte, dejte odběr. A já se s váma asi loučím tímto. Takže, čau.